Pro nás teda, i ne pro sebe, ale pro nás, pro všechny Romy, aby se mi ta společnost těch zemí, kde žijeme, uvědomili, že máme stejná práva jako oni. Takže velký dík patří panu Kongovi. Jo! A panu vám všem, kteří jste se zúčastnili. Já jsem vymyslel takový dáreček s Tušanem, že mu dáme to město triko podpisový. Jo, účastníci zájezdu. Takže děkuji moc. Od čárky vrátit. Že jste sem přišli všichni. A pobrytý židle. A doufám, že to není první a poslední cesta, kterou jsme zrealizovali. Nebo ne já, ale pan Kongo. A můžu za něho, to je jedno. Ty jsi je papagaj. Že se tu všichni se návod na tím. Řekni mu to do očí. No, to ne já. Ale i za nás, za naše děti, za naše vnoučata. A my to musíme vrátit komu? Našim prarodičům, protože i oni budovali naši budoucnost v druhé světové válce, kde přežili v koncentračních táborech a snažili se vybudovat tuto pozitivní cestu. A pojďme i my, všichni do jednoho, ne jednotlivce, ale všichni do jednoho, tu krásnou cestou, kterou nám Bůh stvořil a udělal. A strnitá kamenitá cesta už se žehlí. Takže úplně Roma, děkuju. Si dali do kamionu. Ještě vám chtěli něco, Marcelka. Potom si zaspíváme s Pavlem Mešín.